Ježiši, život strašně bolí. Tohle tady opět dlouho nebylo. Dneska jdu do Prahy a je asi 6. Já potřebuji ještě chviličku. Tady řeším fashion trouble. Stále řeším ten samý problém. A já vím, že už jsem s tím otravná, ale já prostě fakt nemám kalhoty. Jak jsem v posledním vlogu ztratila kalhoty, tak já jsem nekecala. Já jsem právě málo spadla ze schodů. Výhoda dnešního dne, kterou jsem ještě neřekla, že dneska nejdu autobusem, jako většinou jezdívám. Ale horší je to, že až přejdu do Prahy, tak budu mít ještě asi 2 hodiny, než mi ta zkouška začne. A taky si myslím, že jsem ještě neřekla, s čím mám zkoušku dneska. Takže zkoušku mám z filozofie, což je volitelný předmět a vlastně jsem se ani za celou dobu nekoukala, jako fakt reálně s kým ten předmět mám, takže uvidím, s kým se tam potkám. Ačkoliv je to filozofie, tak je to spíš zaměřený na tvorbu státu. Myslím, že tam sice máme všechny asi nejvýznamnější filozofy, co žili. Prostě od Platona přes Marxe, Webera, Popatočku. Je tam úplně všechno, ale spíš se to zaměřuje na to, jaký měli názor na politiku a na stát. Já ani nevím, v jaký formě ten test bude, jestli to bude kroužkování, nebo budeme psát něco. Včera jsem se dokonce lekla, jestli to dokonce nebude ústní zkouška, protože já jsem strašně chtěla chodit na ty hodiny online, ale ono se ten zvuk strašně sekal a ačkoliv nám to ten profesor nahrával dopředu, že vlastně to nebylo ani živě, že tam nahrával svoje videa, tak se mu to sekalo z nějakého důvodu. Jsem to moc nedávala, no. A taky já, jak jsem zvykla, vždycky tohle rána se připravovat sama a být sama, potom sama jít na autobus. Mě vytáčí lidi teď. Dole jsem se teda potkala s mamkou a úplně jsem říkala, proč tady ještě někdo je, tyhle? Proč tady už někdo mluví a chodí? A dneska ráno jsem se chtěla zabít. Já se jdu ještě podívat, jestli mám všechny věci, protože jsem tam podle mě nechala tak petroušek. Teď mám teda 2 hodiny volného času a řekla jsem si, že asi půjdu do školy pěšky. Teď jsme na Opatově, by the way. A já vzhledem k tomu, že dnešní zkoušku mám na Jižáku a Opatov je od Jižáku 2 kilometry, tak jsem si řekla, že to asi půjdu pěšky. Vidíte? Zima. Proč sakra sněží? Jsem v Praze, nezažila sníh x let, potom jsem jednou jdu, rozhodla jsem si pěšky a sněží. Mně právě došel chodník. Tady doslova končí chodník. Pane bože, tady není ani přechod, jo, prostě. Spadla vločka do oka. Google Maps se s lidma opravdu nemazlí. Než aby vám řekl, že se tam nedostanete, tak jdu tady vyloženě bahnem. Mám pocit, jak kdybych šla prostě nějakou krkonošskou stezkou, než Prahou. Protože tohle co jakoby je Praha a myslím si, že 90% Pražáků vůbec v těchto pražských končinách v životě nebyla a nepovažují to ani za Prahu. Mě baví to, že většina youtuberů by asi nasedla do Uberu, ještě by se stavili do Starbucksu a dojeli by přímo před školu. Já jsem si řekla, že vás vezmu na výlet touhle s tou nekonečnou krajinou. Teď jsme se dostali k nějaký závoře. Pane bože! Tak je to téměř neuvěřitelné, ale našla jsem to. Tady už jsem v areálu kolejí. Tady vlastně máte Blanici, tady je jedna část, kde bydlí studenti z VŠE, tady je Otava, tady bydlí lidi z Karlovky, Karlova univerzita. A tady jsem strávila celý první ročník, možná si to pamatujete i z videí, jak jsem na to nadávala. To se dost jasně signalizuje, že tady prostě je všechno dovolený. A tady v té nádherné budově jsem bydlela já, podle mě třeba nějaký takovýhle okno bude moje. Bydlela jsem v 8. patře. Jestli tohleto místo má jednu jedinou výhodu, tak je to to, že fakt jako můžete stávat třeba 10 minut předtím, než vám začne škola, protože za minutu v té škole jste. Měl si sledovat ty pamatený prváky, který by tady měl mít hodiny, takže tady mají i zkoušky. A vůbec netuším, protože tady ta budova je ještě taková zvláštní v tom, že někdy někam jdete a ačkoliv jdete správným směrem, tak se nakonec ukáže, že to je slepá chodba a že to musíte celý prostě obejít. Takže my jsou úplně bahají tady z tohohle. Zatímco já už tady znám prostě každý zákoutí, protože jsem tady rok prožila. Žádu najít místo, kde se schovám před lidma a ozvu se, až se budu učit.
Zkoušku mám napsanou. Nedokážu vůbec říct, jestli to mám nebo ne. Bylo to teda jak test, tak vypisování, takže obojí. Jak jsem přemýšlela, co to teda bude, tak to bylo obojí. Každopádně teď čekám, než se mi ozve kamarád, protože k němu jdu si pro nabíječku, kterou jsem se tam zapomněla. No, tady je krásně vidět, že jsem šla skutečně bahnem. Teď jsem na stories dělala takový to, dejte mi tady nějaký domněnky, já vám je buď potvrdím nebo vyvrátím. Tak tam někdo psal, že se řídím podle modních trendů, tak můžu vyfotit, co mám na sobě dneska. Protože to je prostě, když to někdo poskládá úplně na random, myslí si, že to bude vypadat dobře. Ono jako opak je pravdou. No jo. Hello, zpět. Vyzvedla jsem se na běčku, všechno v pohodě. Teď už jsem na cestě na Florence a pojedu domů. I když už tady dávno nebydlím, tak vždycky skončím na Holešovicích. A když jdu tohle trasu potom zpátky a jdu po tom mostě, tím chci říct, že se mi strašně stýská po Praze. Dneska je 25. ledna a já dělám všechno pro to, abych se sem mohla v únoru nastěhovat. Jsem teď úplně doma a úplně někam zmizela. No takže já jsem dneska normálně... jsem to vůbec nechápala, like girl. Ne. Já jsem vlastně vůbec nečekala s tím, že se sejdu v Spoli dneska ještě, ale ona mi napsala s tím, že kdy přijíždím, že mě vyzvedne. Tak jsem se, že mě vyzvedne autem, ona mě vyzvedla pěšky. Teď už tady stojím u jejího auta a jedeme ke mně domů a jdu se tam dá svíčkovou. Bubu. Moje máma, jo? Lofi Beats. Moje máma miluje Lofi Beats, já jsem jí to ukázala a ona je to úplně jednoduchá. Takže tvoje máma poslouchá Čekovouk a Lofi. Jo. Náš život teď je chodit na random místa a nejčastěji chodíme sem. Je to benzina, protože v našem městě není žádný drive-thru nebo nic takového, takže to nejlepší, co si tady můžeme dát, je párek v rohlíku z benziny. Takže sem chodíme docela pravidelně. Asi víte všichni, jak strašně miluju toasty a momentálně tady úplně čeká poklad na mě. Golden toast. A Pole je teď uvnitř a objednává si tam nějaké jídlo, protože se sem jde i na večeře, zatímco já jsem si dala svíčkovou doma. To připomíná Řím. Jo. Prostě se v každém story se někdo ptá, jak jsem vysoká, protože potom si stoupnu vedle tebe. No, ale vlastně moc nevím, co ty. Nebo mám takový jako tušo. O čem mluvíš? Co s ním? No kde bydlí? Benny, ale my jsme tady. Přijeli svítí se jsme... v pokoji. Svítí se ti v pokoji. Benny, my tě vidíme, jak tam blikáš. Pojď. Čau, Benny. Čau. Benny nás atakovala na benzíně bez domovkyně. Ty vole, proč mám takový problémy? Miluješ mi? Ne, měl jsem pro tebe youtuberský nápad, ale nevím, jestli se ti bude líbit. Povídej. Nechceš dělat něco jako fyzikru, že bys byla bonica krů? Ježi, já nechci. A bys humy! Tohle se mi vážně nepovedlo. Zavolej Humimu. A máte Humy klik, tu aplikaci? Ne. Nejvíc, jo. Jenom klikáš na Humy obličej. Ty vole, pecka. A ujme se toho někdo, toho hovoru. Ale ne. Ahoj Honzo! Čau Janem. Ne. My jsme před barákem, Honza, pojď ven. Můžeme u tebe spát? Co si děláte? Humy! Nejste před barákem. Jsme? Ty si koukáš z okna. Ne, já jsem dost dezorientovaný. Ty jsi spal, Honzo? Ne, to jsem nespal, ale nelžete mi, kde jste? No tady. Jsme před barákem. Proč byste byli v Praze? Já jsem měla zkoušku. Já jsem taky měla zkoušku dneska z filozofie. A Benny? Já dneska, já jsem měl zápočet. Ale to je zvláštní náhoda teda. Ne, tak řekněte mi, co mám dělat. Honzo, tancuj! Dobře, to dělám. Humy! Už jsme zpátky v našem městě. Tady ten vlog asi ukončím tady, protože Polity ještě šlo tankovat. A já bych to pravděpodobně nikdy neukončila už, protože tohle to mi nejde. Myslím si, že jsem v životě neukončila vlog takhle nějak normálně. Každopádně potom jsme ještě jeli do vedlejšího města za kamarádem Benim, který ho znáte, pokud jste viděli moje vlogy z Říma. A to je vlastně všechno. Dnešek byl strašně náročný. Myslela jsem si, že přijedu z Prahy a lehnu si a budu koukat na filmy.
nakonec to úplně nevyšlo a ještě jsem tady objela spoustu dalších měst. Ještě počkáme, až přijde Poli a společně se rozloučíme. Tak Poli, rozloučíme. Takže mějte se hezky. Mějte se krásně. Pozor na bezovce na pumpách. Ano, mějte se krásně, uvidíme se opět v dalším videu. Pa, pa.